moc. Pozor! Ruce, ruky na zemi! Hrání ruce! A zemi! Běž na ten, běž, běž! A zkus zahrát! To je ono! No, ježiši, to je prvnej tam. Oh! Super! Mate, super! A znova do ní! Ruska. Ježiš, yeah. Škoda! Dobře, máte si! Ještě! Zpátky! Dobře, dobře, dobře! Mějte malo. To nebyl faul. Zakopl. Zakopl svý nohy. Co to bylo teď? Byl půl metru za ním. Bacha, Kubo. Ale to byl prd. Dobrý, hezky, Jarčo, pěkně. Dobrý, hezky. Rožek, Rožek. No! Yes! To byla roh, ale. Tak ale tak se hraje pořád, já nevím. Nebo ono, Kupo, pěkně. Máš. Dobře, nahrám, zkus. Dobře, to nemá, nemá, nemá. To je Čuldok naproti balonu. Ještě kluci, dobrý. Nevono, běž. Pozor, pozor na scénu. Dobrý. Dobře. A běž. Kurc. Toto není fal. Dobrý.
výborný je to. Vydržet. Je to dobrý. Hezký, chudý, dobrý, to bylo. Hezký. Bum. To jsem čuměl teda, že?